Já vám přeji příjemnou, krásnou, požehnanou sobotu. Milované ženy a vážení bratři, tedy muže, sestry a bratři, děti, milé hosté, milé shromáždění. Tři věci se mi moc líbí na tomto shromáždění. Jsem rád, že je vás tolik. Jsem potěšen tím, že taky mám naději, že se budete modlit i za nás, když jsem slyšel, že se modlíte nejen za svůj sbor, přímutnými modlitbami, ale i za ty okolní, nebo za ty, kteří požádali o modlitby. A jsem moc rád, že zapojujete do služby už ty nejmenší. Takže děkuju za tu hru, za doprovod při zpěvu společné písně té mladé slečně. Tam sedí, to asi mě nejlíbí. Jmenuji se Richard Babinec, s mojí manželkou Janou a dospívajícími děvčaty Klárkou a Eliškou navštěvujeme shromáždění v Kopřivnici. Pracuji jako kameník. Jana učí češtinu a francouzštinu, překládá z francouzštiny a dělá češtinářské jazykové korektury a dospívá gymnázium. Možná se ptáte, proč tak nezvyklý pozdrav. Milované ženy a vážení muži. Ono to ale souvisí s tématem dnešního zamýšlení, které jsem si připravil. A nazval jsem si ho Nebeský recept na spokojené manželství. Nejdříve bych ale rád řekl něco málo o příběhu naší rodiny. S Janičkou letos v červenci oslavíme 20. výročí naší svatby. A na počátku našeho vztahu, kdy ještě všechno fungovalo, chemie, hormony, prostě všechno šlo tak jaksi skoro samo. Tak navíc, kdyby i přišly nějaké problémy, jsme se přece křesťané, a tak to musí jít. Pak jsem ale začal stále silněji vnímat, jak velkým obohacením v úzovkách pro mě naše manželství je. Do té doby jsem měl tak nějak podvědomý pocit, že jsem v pohodě, téměř dokonalý muž. Přišla ale první nedorozumění, neshody, ale také nemoci a s tím související finanční zátěžové situace. Možná, že kdybychom nežili v manželství, ani bychom nezjistili, jak na tom ve skutečnosti jsme. Tehdy jsem nevěděl nic moc o jednotlivých fázích manželského života, ale když přišly problematické situace, snažil jsem se je vidět pozitivně. Takže jsem s oblibou říkával, že manželství je vysoká škola stavu. Pak se nám narodili dvě děvčata a já zjistil, že Pán nás chce vést ještě výše. Nastoupili jsme na univerzitu. Univerzitu rodičovského věku. Zdá se, že vztahy, když se podaří, jsou zdrojem nejvyššího uspokojení a zároveň mohou být zdrojem nejhlubších frustrací nebo i depresí, pokud se nedaří udržovat je v dobré kondici. Ale jak na to? Existuje nějaký zaručený recept? Když se na jednom internetovém serveru o takový recept zajímali, nakonec konstatovali, že žádný zaručený recept na šťastné manželství zřejmě neexistuje. Nebo se lidem zatím nepodařilo ho najít. Co však na to téma můžeme číst v písmu? Nechal nás Bůh na holičkách? Jak znám Ježíše, nenechal. Naopak, postaral se o tuto oblast našeho života víc než dostatečně, abychom věděli a znali. Dokonce se zdá, že návod na naplňující vztahy v manželství Bůh skryl do samotné podstaty toho, jak jsme muž a žena stvoření. V Bibli najdeme hned několik míst v obou částech písma. Dnes bych se rád věnoval především textům apoštola Pavla v dopisu nazvaném Efeským.
který právě velmi zřetelně odhaluje ono velké a věky osvědčené tajemství spokojených vztahů v manželství. Je možné, že tím, jak jsme stvořeni jako muž a žena, k jeho obrazu nás Bůh tak stvořil proto, aby v našem partnerském vztahu, v manželství, se zrcadlily principy vztahu s Bohem a naopak v jeho vztahu k jeho lidu a vztahu k jeho lidu k Bohu, aby se odrážely principy spokojeného života v manželství. Jaká místa v Biblii byste uvedli, pokud byste chtěli hledat v moudrost ke spokojenému rodinnému životu? Věřím tomu, že jedním z prvních by byl počátek knihy Genesis, kde vlastně najdeme první výskyty o tomto tématu. A existuje jedno místo, kde se text z 2. kapitoly 24. verše proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo, vyskytuje zároveň ještě s jiným textem. A je to v listu Efeským v 5. kapitole 31. verši, pokud chcete, můžete si otevřít své Bible. 5. kapitola Efeským, verš 31. Budeme o tom tut číst ještě další texty. V druhé polovině dopisu apoštol Pavel Efeským popisuje a vyzývá k tomu, jak by měla zhromážděná církev spolužít v jednotě a lásce. V 5. kapitole přirovnává vztah Krista a církve k životu muže a ženy v manželství. Budu číst od 15. verše 5. kapitoly. Dávejte si dobrý pozor na to, jak žijete, abyste si nepočínali jako nemoudří, ale jako moudří. Nepromarněte tento čas, neboť nastaly dny zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale hleďte pochopit, co je vůle Páně. A neopíjejte se vínem, což je prostopášnost, ale plní ducha zpívejte společně žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Zpívejte Pánu, chválte ho z celého srdce a vždycky za všecko vzdávejte díky Bohu a Otci ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. V poddanosti Kristu se podřizujte jedni druhým. Ženy svým mužům jako Pánu, protože muž je hlavou ženy, jako Kristus je hlavou církve, těla, které spasil. Ale jako církev je podřízena Kristu, tak ženy mají být ve všem podřízeny svým mužům. Muži, milujte své ženy, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slavnou, bez posprny, vrásky a čehokoliv podobného, aby byla svatá a bezúhonná. Proto i muži mají milovat své ženy jako své vlastní tělo. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Nikdo přece nemá v nenávisti své tělo, ale živí je a stará se o ně. Tak i Kristus pečuje o církev, když jsme údy jeho těla. Proto opustí muž otce i matku a připojí se k své manželce a budou ti dva jedno tělo. Je to velké tajemství, které vztahují na Krista a na církev. A tak i každý z vás bez výjimky, ať miluje svou ženu jako sebe sama a žena, ať má před mužem úctu. To jsou verše, které nikdy chápeme jako samostatné příkazy ve výčtu jednotlivých pokynů, téměř v závěru Pavlova dopisu, zdánlivě spolu nesouvisející. Jako když si ale ten text, který jsem teď přečetl, přečteme ve studijních překladech, nebo v překladu kralickém, zjistíme, že verše 21. a následující gramaticky a logicky patří k předcházející perikopě, tedy předcházejícímu odstavci. Slovesa jsou totiž ve zvláštním tvaru, který už v současné hovorové češtině nepoužíváme.
Jde o participum přítomného tvaru, neboli takzvaný přechodník, který známe právě z kralického překladu. Tímto svým tvarem gramatika věty naznačuje souvislost s předchozími větami. V 18. až 21. verši je celkem 6 důležitých sloves. Pokud své Bible máte otevřený, můžete se podívat a najít slovesa. První je v 18. verši. V českém ekonomickém překladu je to verš 19. Plňte se duchem, naplňte se duchem. A je to příkaz. A říká, co se má dělat. Dále jsou tam slovesa mluvit, zpívat Pánu a velebit ho, za všechno děkovat a podřizovat se jeden druhému. Pět z těchto slov jsou v originálním textu ve tvaru přechodníku, tedy mluvíce, zpívajíce a velebíce, děkujíce a podřizujíce se. Mezi rozkazovacím způsobem a přechodníkem je rozdíl. To nejsilnější je ale rozkazovací způsob. Přechodníky, to znamená to mluvíce, zpívajíce, podřizujíce se, to popisuje, jak se to naplňování duchem dělá. Rozkazovací způsob říká, co je nutné dělat, tedy naplňovat se duchem. Rozkaz, to je imperativ, přikázání. Desatero, to je imperativ. Tady máme jen jediné sloveso jako příkaz, tedy co se má dělat, a to je naplňovat se duchem. Není to mluvte, není to zpívejte, ani velepte ho, není to ani děkujte, ani podřizujte se jeden druhému. V manželství tedy nejde předně o to podřizovat se jeden druhému. Manželství jde podobně jako v církvi Kristově o to být nebo zůstávat, naplňovat se stejným Božím duchem. To je to hlavní. Ostatní slovesa ukazují na to, jak se v praxi projevuje to, že skutečně jsme naplněni stejným duchem, že čerpáme ze stejného zdroje. Jak ale porozumět onomu podřizujte se jeden druhému. Přečtu z listu Filipským 2. kapitoly od 2. do 5. verše, kde Pavel píše, naplňte mou radost a smýšlejte stejně. Mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. Nic nedělejte ze soupeření, ani z ješitnosti. Nýbrž, pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Nevěnujte pozornost každý jen vlastním zájmům. Nýbrž, každý i zájmům těch druhých. Mějte tedy v sobě to smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši. A ještě jeden verš, ono kristovské, v Matouši 20. kapitole. Stejně jako syn člověka nepřišel, aby se nechal posloužit, ale aby posloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Podle Pavla tedy nechat se naplňovat duchem, vzájemným poddáním, podřízením se jeden druhému z úcty ke Kristu, je nejlepším receptem na spokojené vztahy v manželství. Jak se takové podřízení nebo podání se děje v případě ženy? A jak se děje v případě muže? To na závěr 5. kapitoly Pavel zahrnuje ve verši 33. A tak, i každý z vás bez výjimky, ať miluje svou ženu jako sebe sama. A žena, ať má před mužem úctu. V Biblii čteme. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím. Jako muže a ženu je stvořil. Bůh stvořil ženu, aby byla něčím víc, než jen mírně upravenou verzí muže. Adam byl celým mužem. Eva byla celou ženou. Lišili se od sebe jako den od noci. Přemýšleli, cítili, mluvili a jednali zcela odlišně. Měli odlišné priority. Potřebovali od sebe
docela jiné věci. A stejně jako dnes pro nás, bylo pro ně důležité dobře spolu vycházet pod jednou střechou. To vyžaduje takové věci jako porozumění, trpělivost, obětavost, vzájemné úsilí a prokazování milosti, jak jsme četli v Pavlově listu Filipským. Z tohoto Pavlova pohledu tedy plynou dvě věci, které jsou zásadní pro šťastné manželství. Manžel musí pochopit, že žena potřebuje jeho lásku. A manželka musí chápat, že muž potřebuje její úctu. Žena i muž jistě potřebují lásku i úctu. Oba vzájemně. Co však bývá pro ženu naprosto zničující? Když se cítí nemilovaná. A co bývá zcela destruktivní pro muže? Když je zneuctěna. Jestliže však jsme oba, tedy muž i žena, plní Božího ducha, pak ani muž, ani žena nemůže jinak, než dávat svému partnerovi právě to, co bytostně potřebuje. Tedy nepodmíněnou lásku muž ženě a nepodmíněnou úctu žena muže. Emerson Egerich se nám připomíná, že muži a ženy mluví odlišnými vztahovými jazyky, které jsou založeny na jiných odlišných potřebách. Ano, oba potřebují lásku a úctu. Ale manželé se cítí milováni, tedy muži, když jim manželky projevují bezpodmínečnou úctu. A manželky se cítí respektovány, když jim jejich manželé projevují bezpodmínečnou lásku. Přijměte si, že Pavlova slova nejsou jen slova moudrého rádce, ale jsou to Boží příkazy, které máme respektovat a žít podle nich. Manžel musí milovat svou ženu jako sám sebe a žena má mít před mužem úctu, píše Pavel na závěr 5. kapitoly. Bůh nepožaduje, aby si muž úctu zasloužil, aby byl úcty hodný. Bůh ani nevyžaduje, aby si žena zasloužila mužovu lásku. Ježíš, náš vzor, jehož následujeme, projevil vůči nám úctu a bezpodmínečnou lásku natolik, že ho to stálo život. A nás vyzývá, abychom totéž dělali pro sebe navzájem. Bůh ústy nebo perem, apoštola Pavla nám vzkazuje, že nechat se naplňovat duchem vzájemným poddáním, podřízením se jeden druhému z úcty ke Kristu je nejlepším receptem na spokojené vztahy v manželství. Muž ženě nepodmíněnou láskou a žena muži nepodmíněnou úctou. Jinými slovy, čím bližší vztah budeme mít se svým pánem, Ježíšem Kristem, tím blíže se budeme navzájem v církvi, ve shromáždění, ale i v manželství mít. Tento princip nádherně ilustruje obraz výpletu jízdního kola, kdy jednotlivé paprsky směřují ke středu kola. Čím více se mu však přibližují, tím blíže jsou zároveň i sobě navzájem. Buď tedy můžeme hledat a zkoušet i nadále sami, jak by nám to v partnerských vztazích mohlo fungovat a být často zdrcení z nezdarů. Nebo můžeme dát na Boží slovo a prožívat naplňující nádherné vztahy, poukazující na krásu nebes. Bůh jako tvůrce manželství ví, co opravdu funguje. Proto se jim nechme vést i doma a stále. Amen. Dovolte mi ještě, abych se na závěr pomodlil. Můžete zůstat sedět, jen sklonte se hlavy. Veliký Bože, Duchu svatý, dej nám prosím vnímavost a citlivost a ochotnou pohotovost na tvé vedení, když budeme v následujících dnech a týdnech v pokušení jednat a reagovat podle starých zaběhlých způsobů jednání. Chraň prosím především naše slova, abychom jimi vyjadřovali vždy jen lásku a úctu. Pomoz nám prosím prožívat ochotně a radostně realitu vzájemného poddávání se
abychom tak mohli společně žít ve tvém duchu a zakoušeli tak aspoň částečně nádheru očekávaných vztahů ve tvé přítomnosti v nebi.